Dámy a pánové, já vás chci přivítat u tohoto docela, nevím, krátkého videa, protože vám tady chci něco oznámit a bude to taková menší soutěž. Určitě si pamatujete, když jsem 2 roky zpátky dělal soutěž o jeden World of Tanks Blitz účet, který ale nikdo nevyhrál, nikdo se nezúčastnil. Tak jsem si řekl, že to zkusíme letos na Vánoce, že si to zopákneme, akorát dáme trošku jiný pravidlo, že jinou otázku, než byla minule. A dnešní otázka zní, v jakém datumu a v jakém roce vyšla hra World of Tanks Blitz. Takže budu moc rád, když se zúčastníte a vyhlášení bude asi nějak po novém roce, 2. 3. tak nějak. A budu doufat, že se zúčastníte. A já vám chci samozřejmě popřát hezké svátky, šťastný nový rok, bacha na petardy, jo, ať si neublížíte, jo, protože víte, co to dělá víte, co to dělá. Samozřejmě ty krásné svátky užívejte si s rodinou, hezky v míru, s láskou a tak. Však to všechno znáte. Užijte si kapra, všechno cukroví, všechno to sněste. Hlavně u babičky, víš co, u babičky, tam je toho ranec. Takže jo lidi, takže soutěž teda o ten účet se letos znova hraje a já budu moc rád, když se zúčastníte. A stačí, když to napíšete do komentářů a k tomu napíšete svůj Instagram a já vám tam napíšu, ale ne, že to budete vyhledávat, jo? Také menší ještě pravidlo. Nebudete to googlit hezky, doufám, že tady jsou lidi, kteří ví, kdy to vyšlo. Takže budu moc rád, když se zapojíte a nebudete vyhledávat. To vyhledávat hezky. Kdo to ví, kdo to má v hlavě, tak ať mi tam napíše. No, takže vlastně napište do komentářů rok a datum. A ještě k tomu napíšete svůj Instagram a já se vám pak ozvu. A pak vlastně udělám menší video o tom, že o vyhlášení. Takže se mějte lidi, krásné svátky a uživejte. Čau.